Kruskot lyžaři. Dnes budeme lyžovat v menším rakouském středisku Kühtai, které se nachází 40 km od Innsbrucku. Jde o malebné údolíčko ve výšce 2000 metrů nad mořem a vše je tu na jednom místě. Jak z parkoviště, tak z hotelu si můžete hodit lyže přímo na pistu, třeba z balkónu. A mým úkolem je to teď tady všechno projet a vaším úkolem je pozorně se dívat. Tím nejzábavnějším místem pro děti v Kühtai je dětský park pod lanovkou Startbahn. No a tím nejzábavnějším místem pro dospělé je Igloo Village, tedy ledová vesnička vedle lanovky Alpenrose. A v Igloo si můžete dát jak romantickou noc ve dvou, tak tu pravou party na ledu. No a kostky ledu v drinku by tady asi neměly být úplně problém. K-park, tedy snowpark v Kühtai, patří mezi absolutní špičku pro freestylery a snowboardiáky. Zdejší úrampa je 140 metrů dlouhá a 7 metrů vysoká. Patří vůbec k největším úrampám v Evropě. No a kdo si netroufá na úrampu, může navštívit protilehlý kidpark, kde jsou skůčky uspůsobené pro začátečníky, pro ty nejmenší, no a dokážu si je užít i já. Ze sjezdovky rovnou do wellnessu a z wellnessu přímo na vynikající večeři. Takovouhle proceduru si můžete dopřát například v hotelu Moss House přímo vedle sjezdovky. A mým úkolem je teď tohle sníst a vaším úkolem je pustit si další video.